Končící rok má jednu výhodu. Můžeme si z něj vzít ponaučení a moudrost do roku nového a nenést si sebou to, co už nám nesloužilo. Stačí ti k tomu papír, tužka a chvilka klidu. A otevřená, upřímná mysl. Dej si klidně 30 až 45 minut, nebo to rozděl na 2 části. Jak na to? Jednoduše. Projdi si svůj rok 2025 v kalendáři a poznamenej si důležité momenty. Sepiš si pár odpovědí, co bylo největší dokončení, překvapení, risk, ponaučení, moudré rozhodnutí. Vytáhni nejkrásnější chvíle a taky 3 největší výzvy a 3 úspěchy. Napiš si, co ještě potřebuje odpuštění, sobě nebo druhým, a co chceš nechat být a kým už nechceš být. Rozluč se. Dej minulému roku název knihy filmu a vyber 3 slova, která ho vystihují. A teďka nový papír. Dovol si snít ve velkém a napiš si, jaký chceš mít rok 2026, včetně jednoho slova roku, které ti dá sílu nevzdát se svého snu. Jestli chceš, napiš do komentáře 1 slovo pro 2025 a 1 slovo pro 2026.